Dobrý den, zdraví vás Michal Vyhnálek, realitní makléř. Dneska ze Struhařova u Benešova, kde prodávám tento bungalov na vlastním pozemku. Je zasíťovaný, je k dodělání, takže pro bližší informace mi zavolejte na telefon 732-212628 nebo mi napište na e-mail michal.vyhnalek@rkfinpost.cz a já se s váma rád spojím, napíšu a ukážu vám to tady. Mějte se!